Je projektovou manažerkou nadácie Tomáša Baťu, lektorkou a spisovateľkou. 15 rokov sa venuje štúdiu odkazu Baťu a je autorkou 10 kníh na túto tému. V rámci svojej odbornej činnosti sa zaoberá možnosťami aplikácie Baťovho systému riadenia do súčasného podnikateľského prostredia. Jej prednášky sú zamerané na špecifické časti spomínaného systému a baťovský leadership. Gabriela Končitíková a dnes mojím dnešným hostem. Dobrý deň, vítajte. Krásny deň, ďakujem za pozvání. Už 15 rokov sa venujete Baťovi. Čím vás posadol? Čím vás tak veľmi zaujal? A odkedy? No, už ve 20, takže opravdu těch 15 let a asi tím, jak je ten systém komplexní, přesto jak myslí na jednotlivce a jak mnohdy i témata, která nám dneska přijdou neřešitelná nebo složitá, tak on prostě opravdu vyřešil de facto lusknutím prstu, velmi selským prostě rozumem. Mě neskutečně fascinuje ta jednoduchost těch řešení a jak jsou praktická. No povedzte napríklad, čo máte na mysli? Problémy, ktoré sú na prvý pohľad dnes neriešiteľné a úplne jednoduché, veľmi jednoduché? Úplne jednoduché veci, ako třeba, že nemáme rádi pondelí, pretože je po víkendu a je to ten první uzdychaný den a čtvrtek už je takový, ako že sa vidíme o víkendu a jít niekam přednášet Baťu v pátek, tak je za trest, protože všichni už jsou mentálně pryč. Baťu v týden startuje ve středu, protože vy fakt vydržíte 3 dny. Pondělí vlastně středa, čtvrtek, pátek. V pátek už jste unavení, přijde víkend, odpočinete si a oni vlastně mají pondělí, úterý, jako je teprve čtvrtý, pátý den plnění plánu. A vlastně v úterý mají mzdu, oni vyplácí týdně, protože čím kratší je čas za odměnou, tak tím jakoby se udrží to výrobní tempo. Nebo i poskládání toho dne vůbec, že jakoby de facto do oběda pracujete pro firmu, po obědě už de facto pracujete víceméně na svém, aby se udrželo pracovní tempo, aby nepřicházela taková ta postgastrální demence, kdy se najíte a úplně jdete do útlumu, protože v ten moment jakoby fakt zapíná ten moment, kdy jako chcete víc pro sebe, ale i řešení fakt jako sociálních otázek. Tehdy já jsem tomu vlastně propadla, když jsem zjistila, jakým způsobem zapojoval seniory do každodenního fungování, aby se podporovala integrita rodin, kdy opravdu vy jste měli babičku, která byla cizí, jenom ona byla zapojená, firma za to platila, že vám někdo hlídal děti a vy jste mohla jít se svým partnerem opravdu večer do kina, kamkoliv, abyste pořád měli ten život, protože ve Zlíně to bylo ideálně tak, že on byl od Tater, ona někde z Plzně, potkali se ve Zlíně bez prarodičů, nikoho, kdo by jim pohlídal děti. Přitom tam bylo spoustu seniorů, kteří rodiny neměli a ta firma to neustále propojuje. A mají vždycky ten princip, aby si každý připadal potřebný. Dobré, povedzme teda, už jsme trošku začali, ale povedzme přesně také ty některé zásadné principy baťovské. Transparentnost, naprostá, jakoby fakt v odměňovacím systému, v komunikaci a de facto vedení jakéhokoliv procesu, kde je přesně definovaná odpovědnost jednotlivce, návaznost těch procesů. Tam prostě nemáte de facto jakoby kam uhnout. Tam pokud přicházíte s křivým úmyslem, tak se tam neuplatníte, protože on se velmi rychle rozkryje. I to, kdy jako vás třeba ako to fakt funguje? Povedzte. Toto je, lebo transparentnost je slovo, které se i tuto na Slovensku používá neustále. Ne, tak oni vyloženě jako transparentní mzdový systém, vy jste věděla, kdo kolik bere za co. Každá ta činnost je obodovaná, takže vy jste třeba fakt věděla, že tento člověk má vyšší mzdu, protože ten jeho výkon je o tolik vyšší. To znamená, já nám do toho skáčem, ale to znamená, že to, co dnes platí například na mnohých korporátních pracoviskách, že pýtat se vůbec na plat někoho jiného je dokonce na vyhadzou. Ne, je pro ně úplně opačné. Ne, úplně u Baťu, protože on říká, že jako fakt nic nespomaluje, protože když vám někdo nechce říct mzdu, tak proč? Tak jako asi jí má o tolik vyšší, že to nechce vědět a teď to začnete jako poměřovat a on říká, to vytváří spoustu domněnek, protože ve finále ta mzda nemusí být ani o tolik vyšší. A nebo vy jste věděla, že ten člověk má třeba dvojnásobnou mzdu, ale vy jste přesně věděla, co odpovídá té mzdě. Doba v práci, školení, to, jak pracujete na sobě, kolik lidí vedete, za kolik lidí máte odpovědnost. A to je v tom všechno promítnuté. A spoustu lidí si řeklo, ano, on ty peníze má zasloužené, já bych nechtěl mít odpovědnost za celý tým, já bych nechtěl projít tolik školení, já bych nechtěl tohle. A jestli to chceš, tak musíš dělat tohle. A ono to neskutečně rozkrylo, protože fakt ten Baťa říká, že spoustu lidí velmi zpomaluje jenom to, že přemýšlíme, a kdo ví, kdo, co. A hlavně tím, jak jakoby my nevidíme do té agendy každodenní
těch lidí, tak máme pocit, že oni nic nedělají. Jasné. A u těch Baťů se to fakt rozkrylo. Takže vy, když jste najednou jakoby chtěli, že třeba chcete přidat, tak oni vám nikdy nepřidali peníze jenom tak, protože inflace, protože jste tam 5 let, tak by vám měli přidat. Ne, dobře, my ti přidáme, ale je potřeba, aby ty se zde učil tohle, protože v ten moment ty jsi kompatibilní s dalšíma dvěma pracovníma pozicema, kdyby někdo vypadl, ty jsi pro nás cennější v ten moment. Cizí jazyky, za každý další cizí jazyk, který jste zvládla aspoň tak, že se domluvíte, příplatek 50 korun týdně ke každé mzdě, což jako opravdu ve finále jako byly poměrně slušné peníze. Ale to je taky, jako neumíte žádný jazyk, minus 50 korun týdně. Umíte jeden, nula, umíte dva, plus 50, umíte tři, plus stovka. Oni s tím uměli velmi dobře pracovat. Další princip, který jsem si prečítal, že byl pro Tomáša Baťu velmi důležitý, je, že na prvom mieste majte seba. A tam sa natíska otázka, čo je sebeckosť a čo je taká tá správna láska k sebe. Tam je to velmi jednoduchá odpověď. Vy potřebujete mít vždycky doplněné zdroje energie. Pokud jakoby nemáte doplněné, tak jste sobecká vůči sama sobě. A ty Baťoviny, tam fakt jako stačí jeden orientační věta. Nemůžeš dávat, co nemáš. Když nemáš energii, když nemáš nadšení, když prostě jakoby nemáš zápal, nemáš vědomosti, nemáš prostě co dát, takže ty musíš doplňovat. A oni fakt jako říkají, že prostě v momentě, kdy ty jsi nevyspaný, nenajezený, nesportuješ, nemáš tu energii sám pro sebe, nemůžeš to dávat těm lidem, nemůžeš to dát zákazníkovi, kolegům, nikomu. Takže vy, když máte něco za někoho dodělat a jste vyspaná, vysportovaná, najezená, všechno klape, dávej. Pokud už to na sobě cítíš, že jdeš do mínusu, musíš jim říct stop, doplnit si a pak pro ně udělat. Protože jinak s tím vším, a to je to, k čemu ten Baťa se vlastně směřoval, klesá ta naše emoční stabilita. Čím je nižší naše emoční stabilita, tím jsme podrážděnější, zbrklejší, hůř komunikujeme, hůř snášíme zase jinou jakoby komunikaci zpětně k nám. Tím pádem vznikají ty konflikty. Každý konflikt, každé nedorozumění tu práci zpomaluje. To je pořád uzavřený kruh u těch Baťů. Mně se právě velmi líbí, jak je to komplexní a že on fakt přestal popírat to, co my si dneska jako myslíme, že popřít můžeme. Že například? My si dneska myslíme, že můžeme přijít do práce a zahrát tu roli toho pracovníka. A on říká, ten neskutečný únik energie, ty se stylizuješ do role. Proč už nemůžeš přijít s tím, že fakt jako jsi mentálně připravený, prostě jsi na to natěšený, jak si zachovat? Jsi autentický, jo. Jsi sám sebou. Ano, a ty nemusíš plýtvat tím, jak u toho budu vypadat. A to ty Baťoviny říkají, že toho nedocílíš jinak, jakže fakt si vytvoříš vztah sám k sobě, pečuješ sám o sebe, máš hodnotu sám v sobě. Jako u těch Baťů to potom fakt učili 6leté děti. Ať jste na sebe hrdá, ať jste na sebe pyšná, protože to zdravé sebevědomí vám potom dá i jakoby fakt tu pokoru a otevřenost i vůči světu. Ano, dokonce Baťa povedal, já jsem si to dokonce vypísala, že nečekajte na pochvalu od jiných, začnite se chválit sami. Úprimně nevím si to představit, že přijdem a povím, víte čo, já jsem tak strašně dobrá. Ne, to je jinak, to si děláte samo pro sebe. A to je právě, oni fakt jako, to bylo vždycky krásné cvičení, když vás rovnou přijali. Fakt zkuste si to i vy teď představit. Když vás někdo pochválí, na kom vám záleží, partner, manžel, dcera, jo, jako prostě šéf, kdokoliv. To je úplně takový ten pocit. Jako té radosti, ano. Jo. A oni říkají, tak teď mi prozraď, když ti to umí, tuhle radost, vyvolat jiný člověk, proč si to nevyvoláváš ty sama a pravidelně? A oni vás vedou k té myšlence, že když vlastně ty nemáš hodnotu sám v sobě, ty se neumíš sám pochválit, ty jsi velmi lehce zmanipulovatelný, protože my jsme závislí na pochvale. My jsme a rádi, že nás chválí šéf. Kdo tě chválí. Takže my jsme schopni dělat víc, aby nás ten šéf pořád chválil. My jsme schopni se víc obětovat pro partnera, pro partnerku, pro děti. Budeme pochváleni. A pak jedete přes sebe. Pak si nedoplňujete ty zdroje energie a podobně. A pak to někde bouchne. Vyhoreně. A ty Baťoviny, ano, a ty Baťoviny vás fakt třeba základní cvičení bylo. Piš si 3 věci každý den, za které se chválíš, které se ti povedly. Protože ono to fakt vede k tomu, že vám začne narůstat sebevědomí, zdraví. Přirozeně vnútorně. Ano, protože mi fakt, jako já to vidím třeba u svých studentů, jako já jim položím otázku, v čem jste nejlepší. To byla klasická Baťova otázka. Co se ti dnes povedlo a v čem jsi nejlepší? V čem jste nejlepší?
Já jsem fakt v těch baťovinách, jo. A nebo fakt v tom, že jako když je potřeba, tak se dokážu zvednout, jít, udělat tu věc, že nemám problém s jakoukoliv prostě prací, jo, a podobně. A jako něco řeknete, ale já třeba fakt tuhle otázku položím i svým studentům. Jim je 20, oni jsou všichni úžasní, mladí, nádherní, skvělí a oni sklopí zrak. A já říkám, ale na to já neodpovím. My to nemáme. A to je to, co ten Baťa říká, že by přál československému člověku, ať si přestane připadat před světem tak malý. A tím, že si píšete fakt ty tři věci denně, tak oni říkají, že během fakt jako toho roku, jako musíš opravdu vydržet pravidelně ty tři měsíce baťovské. Vy daleko léte? Proč jsou tři měsíce baťovské? Albo proč to definujete? Protože oni kdyby postupují, oni to mají jenom nastavené, že tři měsíce si to píšete, pak si to říkáte oproti zrcadlu, pak už si to jenom říkáte a za ty tři měsíce jakoby chytáte ten návyk. Ale oni říkají, že když vydržíš tři roky, tak se to stane tvojí součástí. Ale hlavně vás to naučí to, že když se za ten den něco nepovede, tak se nic neděje, protože včera se ti to povedlo, zítra se ti povede. Proto i ten Baťa třeba chtěl, aby tolik lidí kolektivně sportovalo. Umět unést prohru. My jsme velmi nastaveni jenom na výhru, pak přijde prohra a nás to paralyzuje, nás to bolí. A on říká, o co jde, teď jednou vyhraješ, jednou prohraješ. Tak to má být dokonce, ta rovnováha musí existovat. Nedá mi ještě přece len, Baťa byl úžasný člověk, ale hovorí se, že za každým úspěšným mužem hledají ženu. A Baťová manželka Mánička, ako ju on volal, bola neuveriteľná žena, ktorá myslím ovládala 5 jazykov? 4. 4. Čím bola taká výnimočná? Ja si myslím, že v prvé řadě, že to s ním zvládla. To je, ako ja říkám, klobouk dole. A tím, že já si myslím, že ona musela mít geniální ženskou energii, jak ho korigovat. Protože já si myslím, že Baťa nebyl typ člověka, kterému jste řekli toto tak, toto tak a on by vás poslechl. Ale tam je přesně vidět ten její rukopis, kdy ona ho fakt jako dovede třeba k vnímání vůbec, postavení ženy ve společnosti, sociální otázky, kulturní, ale třeba komunikace. Díky ní se Baťa stal lídrem. Jako já si opravdu troufám říct, že ano. Protože třeba jako ona ho naučila se omlouvat. A on potom v 50 řekne, proč mi nikdo dřív jako fakt neukázal, že omluva je tak mocným nástrojem k vytváření vztahu. Že jako je opravdu normální, že vám to ujede. I jemu to ujelo. Ale když fakt to víš vnitřně, tak běž a omluv se. To je to, co ti dá tu důstojnost, to, co ti dá tu hodnotu. Umět si přiznat chybu. A ona prostě ho tohle dovedla naučit tak, že on to přijal za své, že v tom našel tu přidanou hodnotu. Protože je velmi jednoduché někomu říct, ty běž a omluv se, udělal jsi to špatně. On nepůjde. Ale když ho jakoby navedete, proč je to důležité? Já si myslím, že ona s ním fakt jako uměla skvěle komunikovat. A hlavně já si myslím, že ona fakt byla jako báječná parťačka, protože on si vždycky něco vymyslel velmi spontánně. A to není tak, že on zadá úkoly. On to začne sám tvořit. On si vymyslí oslavu 1. máje. Teď se nám to zase blíží i v nadaci vždycky v Baťově vile. To držíme tradici. 1. máje, tak on si vymyslí tu oslavu, protože tehdy komunisté slavili 1. máj. A on prostě jako jak komunisté můžou slavit 1. máj, když on je největší zaměstnavatel ve Zlíně, on si ho bude taky slavit. Tak on si všechno tohle, ale ona na ten 1. máj v té vile peče ty mazance prostě a všechny ty vánočky, všechno to občerstvení. A on to s ní chodí počítat. To není, že on jako šéf zadá úkol. Ono se to dělá u nich ve vile nejprve. On u toho všude asistuje a jsou úplně takový divživý z toho, jako že plný dům prostě občerstvení, že ona jemu fakt byla takovým parťákem, kdy ho napadne spontánní nápad a oni vždycky spolu začnou z malého. Koliko rokov si žili spolu? Tak oni se brali vlastně 20. 1912 se brali a 1932 vlastně Tomáš Baťa zemřel a vlastně dnes je tak vlastně zítra. Teď, jak natáčíme, tak vlastně v tomto týdnu oni slaví 90 let výročí svatby. Bohužel máme poslední minutu. Nedá se opýtať, ako se dá. Toho je neuvěřitelně veľa, ale já jsem si toho naozaj veľa. Nestíháme to všetko. Stojí za to si pozrieť tu inšpiráciu Baťa. Čo je také nejdůležitější a ako se vám dá, či se vůbec dá všetky tyto skvelé a velmi ľudské principy transformovat do dnešní doby? Velmi jednoduše. Ano? Velmi jednoduše, protože fakt ten Baťa, on nepopírá, že máme fyzické tělo, mentální a duševní. On to rozvíjí prostě ruku v ruce. Já si myslím, že v dnešní době je to neskutečný návod na to,
jak jakoby se zpomalit, díky tomu de facto mít lepší výsledky, najít cestu k sám k sobě, ke svým blízkým, mít radost z té práce. V tom je neskutečný fakt jako životní balanc. A je to velmi jednoduché, protože to není odkázáno na finanční prostředky, je to odkázáno fakt jenom na to, že chcete a že to chcete udělat pro sebe. A to, co třeba jakoby dneska my neumíme moc uchopit, měj sám sebe na prvním místě a vnímáme to jako sobeckost, oni to umí odkomunikovat, že to je vlastně jediná zodpovědná věc, co můžete udělat i pro společnost, pro blízké, pro všechny. Velmi jednoduše, fakt jako ty typy, triky jsou velmi jednoduché a jsou baťovské, takže jsou rychlé, jsou do minuty, jo. Ďakujem veľmi pekne. Ja verím, že sa tu ešte v štúdiu niekedy opäť stretneme, pretože je toho naozaj veľa, čo by som sa ešte opýtala. Ešte raz veľká vďaka, nech sa vám darí. Ďakujem moc. A ja len hovorím, pripomínam našim divákom, že našim dnešným vzácnym hosťom bola projektová manažérka nadácie Tomáša Baťu, lektorka, spisovateľka Gabriela Končitíková.